přišel pozdě do hodiny? Jedna paní ztratila 1000. Jo, a ty si jí pomáhal hledat, že? Ne, stál jsem na ní a čekal, až odejde. Tak žáci, kdo si myslí, že je hloupý, ať se postaví. Pepíčku, ty si myslíš, že jsi hloupý? Ne, jen mi přišlo blbé vás nechat stát samotnou. Paní doktorko, já mám takový problém. A jaký? Když zavřu oči, tak nevidím. Dám ti radu. Neumíš nakreslit koně? Nakresli jednorožce a pak mu vymaž roh. Někdy si chci dát facku za to, že jsem tak líný. Ale nechce se mi. Mámi, proč má táta tak krátké vlasy? Protože hodně přemýšlí. Aha, tak už vím, proč ty máš krátké. Hej, co je? Něco jsi ztratil. A co jsem ztratil? Rychlost. Hej, kámo, tady je nějaký smrad. Jo, mám psa. Ne, jako kdyby se něco pálilo. Jo, je v troubě. Ty máš tak krásnou postavu, jak to děláš? Chodím hodně plavat. Jo, tak to by si měla chodit plavat i pod vodou. Jestli uhodneš, kolik mám laku, tak ti oba dva dám. 52? Ne. Ty jsi jako Barbína. Jo, díky. Studená a bez mozku. Hej, zlato, máš tohle i jako Laňka. Jo, díky. Křivé a chlupaté. Hej, víš, jaký je rozdíl mezi záchodem a kuchyní? Ne. Jo, tak toto u vás musí vypadat. Víš, jaký je rozdíl mezi toaleťákem a záclonou? Ne. Tak to zbyl ty, hajzle. Já doufám, že se vám tahle série vtipů líbila. Možná natočím i pokračování. A jinak to je vše, tak já se loučím. Můžete dát like, odběr nebo komentář a ahoj.